Máme tu malinkatý pokračování ke konspiračním teoriím a dostáváme se, už je vlastně měsíc a den před mýma narozeninama a už jsem to psal na Facebook několikrát, lomikare do roka a do dne, takže už je to jenom měsíc a den, co budu mít narozeniny a je to naplánovaný přesně, takže jsem šťastný. Zhruba týden po mých narozeninách, no zhruba ono přesně, to vypukne. A co se týče konspirací, tak tady ukrajinská nacistická mafie rozjela totiž takový, řekl bych, je to hnus prostě lidi. Jo? Začít jako vymýšlet lidi, tak to je k zblití. Jo? A kor, když k vám přileze, vole, taková zasraná imbecilní sračka třeba s IQ, vole, 110, vole, nebo 115, vole, nebo možná i míň, vole, vylitá, která celý život jenom leje, chlastá a vlastně nic neumí, jako co se týče sociologie. A když vám pak takovýhle sračky, zasraný idioti, kreténi, začnou tvrdit ty svoje bludy a bláboli, vole, jak fungují lidi, a přitom to jsou, vole, pitomci, vole, kterým naroztrhali prdele, vole, jako dětem, vole, protože je znásilňovali, vole, vyprzňovali, sjížděli, vole, uchylovali na nich, vole, a vychovali z nich totální dementy, vole, který po nocích někdo neustále vojížděl a nasjížděl. Takže nacisti se snažili jako vychovat tuhletu lůzu brutálním způsobem. Samozřejmě, že Sovětský svaz tom pokračoval, tenhle ten Stalin, vole, prostě ta sračka stalinská, prostě zlodějstvo a klamstvo, lidi, zlodějstvo a klamstvo. Jsou na internetu normálně záběry prostě lidí, který mávají s praporkama, který jsou nasjetý do sraček, prostě takhle strana vládla, takhle všechny lidi zvládla. A to, že byl převrat, tak prostě to jenom to prostě převzala mafie prostě do své moci a šli jsme do nemoci. Takže tady ukrajinská mafie pokračuje v tomhletom nacistování a snaží se všechny přesvědčit a přemluvit a překecat, že, a přeoperovat, že člověk je něco jiného, než co doopravdy je. Takže možná proto si tady nad tím někdo leda tak akorát jako debil pomedituje. Takže, jak říkám, lidi, na Ukrajině je válka s těma zrůdama, který se nám snaží prostě velhat ty svý zasraný blábolský pravdy. Pro ně to jsou jako pravda, která vlastně zakrývá to, co doopravdy ve skutečnosti jsou. Prostě jenom zvrhlíci, úchyláci, vlastně nemožní intelektuálové, který nejsou schopní ve výrobě navrhnout nějaký efektivní řešení, který nejsou schopní prostě vymyslet produkt, který nejsou schopní prostě nic. Jo. To jsou prostě nýmandi, který jsou tak ponížený, že jdou a radši všechny pobijou. Prostě dementózis, brutózis. Takže jak říkám, lidi, svět vynálezů je opravdový, skutečný a co se týče vlády jako globální, tak to nejsou žádný pitomci, ale jsou to lidi, kteří umějí z fleku vymyslet mnoho řešení a říct kompletně všechny důsledky, které pramenějí z jednotlivých řešení. Takže to nejsou žádní exoti nebo idioti. To jsou lidi, kteří opovrhují sračkama a zrůdama a úchylama, který prostě jsou jenom verbež, která přijde jenom prostě smít z téhle planety jako něco otravného, ohavného, jako něco, co prostě je oprus prostě pro lidi. Takže, jak říkám, tohle máte ke konspiracím a čím víc budou ukrajinský doktoři tady rozjíždět prostě tyhle ty sračky přeoperovačský a vymýšlet si lidi a zovávat je, aby se těm lidem předělalo myšlení, tak prostě tím horší ta válka bude a tím víc mrtvou pohnojí pole. Vole.